U mikrofonu klubu LTZ mám Matouše Vinkropce. Matouši, jak jste si užil dnešní utkání věnované Centrum a Rapida? Hrozně moc. Když jsem šel na zimák pešky, tak jsem si takhle nějak to představoval, že dobře bránícímu týmu dáme hodně gólů, že nám vyjdou přesilovky, oslabení, že bude parádní atmosféra, vítězství, takže naprostá paráda. Vy sám jste byl jedním z hlavních patronů tohoto zápasu, těšil jste se na to o to víc? Obzvlášť, já jsem úplně před zápasem cítil takový playoff náboj, nebo pro mě takovou vyšší motivaci, i tím, že to byl Přerov, i tím, že byly dresy, vánoční zápas, Arpida, takže těšil jsem se obzvlášť a cítil jsem takovou větší zodpovědnost třeba za ten zápas. Byli jste rádi, že jste nadělili tolik dárků v podobě gólů Centru Arpida? Hrozně moc, samozřejmě nás to těší, věděli jsme, že Přerov je prostě dobrý defenzivní tým, jste přijeli bez svojí jedničky v bráně, ale i tak jsme byli hodně hladoví po gólech a myslím, že Arpida tomu ještě pomohla. Co jste říkal speciálním vánočním dresům? Myslím, že se moc povedli, i co mám ohlasy z kabiny, tak se klukům moc líbí a neslyšel jsem ještě nikoho, kdo by říkal opak. Teď v sobotu vás čeká poslední utkání před Vánoci, takže určitě si nebudete chtít zkazit takhle vánoční svátky. Určitě ne a čeká nás možná podobný zápas. V Litoměřicích to bývá hodně fyzický hokej, hodně bruslení. Myslím, že se zase nadřem, ale na to se myslím těšíme. Máme pak volno, budou svátky, takže se vydáme. Díky, ať se daří. Děkuju vám taky.